Nazdar chlapci. Takže jdeme na to. Já teď asi nebudu moc vidět. Asi to není úplně důležitý. Tak. Maso v pytlíku ze stejného, jako jsem vám díloval dneska v práci. Jenom si z něj trošku uříznu, protože večer si dělá hamburgery a bylo by to málo. Tady mám zbytek, všechno jsem jinak rozprodal. Tady voní nádherně. Voní to prostě jako hovězí. Doufám, že víte, jak voní hovězí, protože to není smrad, ale vůně, jo. Tak já si to trošku uříznu si na ten večer. Asi takhle. Ještě k tomuhle. Dělám takovýhle drobka. Jenom pro ilustrační potřeby. Takže je to umytý. Není to umytý. Umeju. Tak, osuším. Bacha, mám nějaký sockoidní ubrousky, který se mi na to budou lepit, jo? Vám určitě taky máte stejný. Tak musíte být rychlí. Šup. Šup a už se to lepí, Tak, dobrý. Rychle, dobrý, super. Tak, to maso tady leželo nějakou dobu, to znamená, že už je klimatizovaný, nebude tam ten teplotní šok blbej. Já mám pánvičku, obyčejnou, jako máte vy, je to vidět, pozadí, zatím si ji dám nahřívat. Dáme tam něco pořádného, tak. Olivový olej, jen tak lehce. Tak, z obou stran, jen to takhle potřu. Sůl, hodně, pepř, taky dávám hodně. Samozřejmě tou stranou to půjde jako první, až se to bude pít na té pánvi, kořením druhou stranu a otočím. Teď si to zkusím přiblížit. Takhle nějak. Abyste na to, chlapci, pořádně viděli. Vidíte pánvičku. Tak jsou velký ruce. Tak, ještě málo. Právě to obustujeme. Zatím si dáme třeba nahřát troubu. Tak. Už to začíná být zajímavý. Já bych si mohl tu kameru přenést, abyste z toho i něco měli. Takhle. Tak. No, dobrý. Tak. Myslím si, že už dobrý. Mám to na 8. Teďka dám pořádně odsavač. Masíčko. Nádhera. Takže a jde. Tak, a necháme vejít. Ještě to dám na 9. Prostě teďka na max. Umyl jsem si ruce, pinzetku, zatím nepotřebujeme. Malířek. Ale pánev už má něco za sebou. Teflon už není úplně teflonový a docela se to na to chytá. Ale necháme to chvíli, ono se to potom pustí samo. Ještě. Nevím časomíru,
Evidentně z téhle strany je to ještě syrový, jo. Ale už to můžeme nakořenit. Takovou dávku pepře, sůl, taky se jí nebojím. Hovězí sůl má rádo. To je málo ještě. Na té lidinový pánvi je to teda lepší, no, ale ta je zrovna špinavá ze včerejška. Tak už si připravím víno. Víno, smetana, máslo. Tak, myslím, že je dobrý. Tak. Nevím, jak moc dobře to bude vidět na té kameře. Ale tak jak by to mohlo být zatáhlý, jo, pohmatem je vidět, že to je ještě úplně živý. Někoučký. Ale už je to dobrý. Tak. Nápek. To bude perfektní omáčka. Samozřejmě trošku to stlumím, protože ten teflon není úplně dobrý na tohle. On se začne přepalovat a pak to divně smrdí a myslím si, že to není úplně nejzdravější. Tohle už je dobrý ze všech stran. Už bych to chtělo ještě zapít trošku ty boky, aby to bylo takový hezčí. A dáme trošku víc, aby jsme viděli. Máslo, smetánka, brankovka nějaká. Dobrý, tady trochu si vypnu. Tulučka tam je, to je to jenom aby to úplně nevychladlo. No, to už je to pěkně popečený. Máme z další strany. Samozřejmě takhle třeba. Máme zapíct. Ale doufám, že to stihnu to video ještě někam uploadnout, než to stihnete zkazit. Tak, to je dobrý. Tady. Tady. Vezmeme to rychlej. To ještě. No to je skoro syrový. Samozřejmě si to upečte, jak chcete. Propečte. Možná to dovolím ještě šloupnu. Trošičku to nechám tady. To mám zemí. Tady. To je to oko toho loje, který je moc dobrý, dává tomu šťávu. Ne, že to vyhodíte.
Takhle jak dotáhlí, to je pěkný. Vidíte to? To vidět? Tohle je ještě hodně syrový. Teďka, kdybych to chtěl nějaký medium, tu troubu bych měl furt zapnutou, já už mám vypnutou, bych měl furt zapnutou na 150 stupňů, už by byla nahřátá a nechal bych to tam ještě nějakou chvilku. Abych zbytečně nepálil teďka tyhle strany. Kdybych to tady furt matlal na té pánvi, tak bych spálil tady ty strany a stejně by prostředek se neprohřál, když by byl vyšší ten steak. Mně to takhle stačí, takže já steak vyndám, splumím si pánev, dám to na talířek a dám to do té trouby, kde je teploučko. Tam se to, teďka se v tom mase rozprostře ta šťáva zase rovnoměrně a je tam teploučko, aby to úplně nebylo studené. Zatím se tady vytuním tu šťávu, takže trochu vína. Lehce. Nechám vyvařit víno. Já to zkusím trošku vody ještě, protože mi nestačilo to víno vůbec odvařit tu napečenost. Teď to odvaříme, vyvařím tu vodu, pustí se to napečení. No. K tomu přidám, ať to je rychle pryč. Připravíme smetanu, ochutnáme si ještě OK. Ještě asi jo. Tak, to je asi dobrý. Je to pěkně zredukovaný. Přidám trošku smetany. Lehce. Ten malý steak stačí málo, aby to nebyla jen smetana. To je základ, tu šťávku. Tak, teď si tomu trochu ochutnat. Super. Tak. A teď tam přidám trochu másla a vypnu to a je hotovo. To už se nesmí vařit, nebo se začne oddělovat ten tuk z toho másla do té škály. Dobrý. Teď si to do misky.
byla dobrá stěrka, ale to je taky od minule špinavá, takže nic. To nebude stačit, ještě drahé, ale už tak vymáznout padem. Tak, to by bylo. To už můžeme vypnout. Nechám. Tak. Maso. Tak, dobrý. Přiblížíme. Tak a teď do toho fiknu. Bych mohl normálně nožem. Tak. Tak. Tohle bych řekl, že je takový rare, ale syrový to není. Medium rare. Tak, dobrou chuť.